Takže, ahoj, vítejte u toho dalšího videa. Já mluvím asi docela potichu, snažím se mluvit docela na hlas, protože jsem nemocná. A jdu si kupovat koníka. Je tady Xomu, Sophia, Kittenbrock a Magda Old Forest. Takže sakra. Takže. A jdeme. Madame, vidíte, kdo si koho tady toho vyvolá? Hnědýho. Já už jsem tady vymyslela. To si děláte srandu, fater. Ne. Podzimně to asi fater. Takže tady k Anton Fire se jmenuje. A jede nám dostaje. Mám kliníka, další dostají. No, tak. A já se pro něj teďka jdu. Tak jo. No tak. Máme ho tady. Zaparkujeme. Tohle bude jako všechno. A za dvouky. To je jedna. A druhá je tam. Takže tohle by bylo pro... Tohle to bude jako za všechno. A u příštího videjka